Takže zdraví, chtěl bych vás přivítat u mého dnešního nového videa. Dneska se bude jednat o jedno video, kde bych chtěl ukázat, jak mi můžete posílat v uvozovkách odshoty, což jsou momenty ze streamu, které se dají použít v nějakých highlightech, takže pokud byste chtěli po mně nějaký highlighty, tak bych vás chtěl poprosit o to, abyste mi nazdíleli dané momenty a hnedka vám ukážu, jak když se koukneme na nějaký záznam streamu, nemusí to být záznam streamu, může to být klidně live, když je stream online, tak prostě si dáte akorát pauzu streamu, posunete si to do daného momentu, kde se nějaký ten moment poved. Pak tady dole dáte tlačítko sdílet a tady dáte spustit v tomhle čase, protože mně se to spustí v tom daném momentu a já si můžu vystřihnout a můžu si stáhnout moment přesně v té dané chvíli, takže vy ho tady skopírujete. Pak mi ho posnete na Facebook stránku, budete mít v popisku videa. Tady mi to můžete napsat buď do nějakých komentářů, co tady mám různé příspěvky, nebo mi to můžete poslat do soukromých zpráv na můj kanál, anebo případně na můj e-mail, který je nečekaně laja@seznam.cz. Stejně jak to mám tady, akorát to je prostě seznam.cz. Taky vám to posnu do popisku videa. Takže díky za sledování této krátké vsuvky a uvidíme se již brzy na streamu. Mějte se, čus.